Bezpečnostní rada města Litomyšle se opět po týdnu sešla ve středu 15. dubna. Stav v souvislosti s epidemií koronaviru je zatím stále dobrý. Potvrzeno je pouze 5 nových případů nákazy v Dolním Ujezdu z minulého týdne. Celkově bylo tedy k 15. dubnu na Litomyšlsku evidováno pouze 21 nemocných. Mluvil jsem dneska i s paní hygieničkou, opět jsme si potvrdili, že zde situace je opravdu dobrá. Měli jsme zde pár případů v nedaleké obci Dolní Ujezd, ale i tam se, myslím, podařilo trasovat veškeré kontakty, takže tam bylo vydezinfikováno všechno. Myslím si opravdu, že v tuto chvíli ta část státu opravdu funguje a můžeme za to být rádi. My jsme také zde v Litomyšli nechali kontrolovat, vlastně provést testy všem zaměstnancům Centra sociální péče. Tam mám také dobrou zprávu, všichni zaměstnanci, potvrdilo se, že jsou negativní na COVID-19, takže jsou zdraví. Stejně jako v celém státě, zde bude postupně docházet k otevření některých institucí. Od 20. dubna bude mít otevřen městský úřad už ve své normální pracovní době. Ale opět bychom chtěli požádat veřejnost, cokoliv bude vyřídit e-mailem nebo telefonicky, aby vyřizovali takto na dálku. Nicméně již zde budou úředníci k dispozici právě na to, aby případně pomohli i osobně. Pozitivní informací je, že opravdu lidé jsou ochotní pomáhat a pomáhají. Kromě dárců roušek, kteří neustále ší a za to velký dík, tak také se již ozývají nějaké firmy. Máme dárce i pro nadační fond na podporu zdravotnictví na Litomyšlsku, kde v tuto chvíli sháníme finance na přístroj, který se jmenuje izolátor nukleových kyselin pro místní nemocnici, který by měl zajistit mnohem vyšší možnost testování obyvatel této části Pardubického kraje. Tedy ta kapacita testování by se měla zvýšit a reaguje to na to, že praktičtí lékaři v Litomyšli a v okolí určitým způsobem kritizovali dobu, která byla od provedení, respektive od toho, kdy poslali z určitého pacienta na testování až do okamžiku, kdy dostali výsledky, tak toto by se mělo významně zkrátit až na možná jeden den. A myslím si, že to, jak jsme z novin si přečetli, kapacita testování je klíčová pro tu chytrou karanténu a pro to, aby se nám zde nemoc nekontrolovaně nešířila. I když se zavedená přísná opatření budou postupně uvolňovat, virus je v populaci stále přítomen. Proto Litomyšl v souvislosti s onemocněním COVID-19 nyní vydává plakátek s pokyny pro občany, jak se chovat, aby se riziko nákazy nezvyšovalo. Nás se bude týkat zásadní rozhodnutí, kdy a zda otevřít mateřské školky, protože jsme jejich zřizovatel. Tam ještě čekáme na upřesnění, má přijít nám od centrálních úřadů jakýsi manuál a teprve, až uvidíme ten manuál a ty podmínky, tak se budeme rozhodovat, kdy a které školky v jakém počtu otevřeme. V tuto chvíli zatím funguje pouze ta třída pro integrovaný zásahový systém, potažmo pro lidi, kteří opravdu chodí do práce a nemají hlídání zajištěno.